Lukáši, co říkáš tomu, že tě tady vyhlásili nejlepším hráčem celého turnaje? No to je dobrý, jako vůbec jsem to nečekal, protože já jsem vlastně útočník, takže jsem čekal spíš, že budu ten střelec, ale tak nevadí mě to jako. A kolik jsi měl asistencí a gólů tady? Tak gólů jsem měl tak 5 a asistencí to nevím. Který zápas ze své strany považuješ za nejlepší? Asi proti Pardubicím, když jsme vyhráli 3-1. Já vím, že jsi mi odpovídal asi i loni, ale zeptám se ti, jaké máš fotbalové vzory a kam bys to chtěl dotáhnout? Tak můj vzor je Robert Lewandowski a dotáhnout tak Bayern Mnichov.